Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího videa, kde bych vás ráda seznámila s jednou naší bezplatnou službou, kterou jsme pro vás připravili a kterou už někteří z vás odebírají a jiní právě můžete díky tomuto videu se o ní dozvědět, registrovat se a také ji čerpat. Tato služba nese název 99 dní angličtiny zcela zdarma. Je to takový e-mailový seriál, který vám každý jeden jednotlivý den posílá jeden z našich anglických tipů anglicky stručně a jasně. Těchto tipů máme dohromady v tomto seriálu 99, to znamená, že každý den dostanete do e-mailu takovou kartičku, takový vlastně tip na to, jakým způsobem něco v angličtině řešit. Je to taková vždycky nějaká anglická záludnost nebo něco zajímavého, nového, co jste možná třeba nevěděli. A toto vám přijde každý den 99 dní za sebou, to znamená, celkem skoro 3 měsíce a vy tím pádem máte s angličtinou trošku větší kontakt, než když třeba na ní někdy můžete zapomenout nebo na ní nemáte třeba tolik času a tak podobně. Tento seriál můžete jednoduše odebírat prostřednictvím toho, že se registrujete pod vaším e-mailem a následně vám vlastně každý den přijde jeden z těchto typů. Můžete tak udělat úplně jednoduše kliknutím na odkaz, který uvádím zde níže pod videem, a tyto typy můžete dostávat od zítřka již vy. Pokud vás těchto typů zajímá více, tak 270 jich momentálně máme v naší anglické členské sekci, kde je těchto 99 plus další až do 270, takže pokud se vám líbí, pokud se vám zalíbí, tak určitě mrkněte i do naší anglické členské sekce, kam stále přidáváme nové a nové a momentálně jich tam tedy máme 270. Já se budu moc těšit na to, že se zapojíte ať už do této zdarma akce, nebo do naší anglické členské sekce, která je úplně za hubičku a je v ní hodnotný a hlavně pravidelně nový a velmi pěkný, efektivní a kvalitní obsah. Mějte se skvěle a budu se těšit u některého ze svých dalších videí. Na viděnou!